Truple Bill neboli Bill Turner je postava, která poměrně zamotala děj druhého a třetího dílu Pirátů z Karibiku. Známe ho sice jako otce Williama Turnera, ale co dělal tento námořník v mládí? Kdy se spřátelil s Jackem Sparrowem? A jak zachránil řadu rodin od hladomoru? Štruple Bill, pravým jménem William Turner, se narodil v pozdější části 17. století a žil na Isle of Man spolu se svou tetou Erin, strýcem Seamusem a psem, kterému říkali Grumps. William dostal od svého strýčka jízdenku na loď Mořská hvězda poté, co se ostrov ocitl v nepříjemné situaci kvůli nedostatku jídla. To bylo způsobeno vymřením všech ryb a tak se byl vydal do Severní Karolíny. Tam se ale nedostal tak, jak by si představoval, protože ho kapitán lodi David Donovan označil za černého pasažéra poté, co královské námořnictvo zjistilo, že jeho lístek je padělek. Billy tak byl uvězněn a zanedlouho se plavil do Port Royal, kde ho čekala oprátka. Při cestě byl však osvobozen Arabellou Smithovou a Jean Malior, které na lodi hledali záznamy o lodi Květ smrti. Po chvilce přesvědčování se tak byl vydal s nimi, a to i díky tomu, že ukradl mapy, které pirátky hledali. Čemu vděčím za přítomnost tvých řadů? Poslal mě on, David Jones. Úspěšnost Billovy krádeže byla také zapříčiněna tím, že posádka lodi Mořská hvězda mezitím bojovala s mořským monstrem. Bill ale pak zjistil, že právě loď Mořská hvězda je zodpovědná za útoky mořských monster. Jeden z útoků byl totiž i příčinou vyhynutí všech ryb u Isle of Man, tedy ostrova, kde bydlel Bill. Díky tomuto zjištění měl Bill odhodlání a to využil a mořskou příšeru zabil. Kapitána lodi Donovena a jeho prvního důstojníka nechal na opuštěném ostrově a vyhledal loď Květ smrti kapitánky Lory Smithové, se kterou se začal plavit. Někdy v těchto letech se také seznámil s Jackem Sparrowem, kterému později pomohl porazit kapitána Torrence. S Jackem se pak setkal o roky později, když Jack nabíral posádku na Černou perlu, kterou nedávno vyobchodoval od Davyho Jonese. Bill se sice chtěl vrátit domů, ale zůstal s Jackem na lodi a pomohl mu najít letvary Shadow Gold, které byly po celém světě. Sežeru posádku. Na tomhle útesu se najdou šílenci jako si ty. V tom můžeme jen doufat. Během těchto cest se také Jackovi svěřil, že se nakonec po odpudí z rodného ostrova do Severní Karolíny dostal a našel v ní dívku, do které se zamiloval a kterou si vzal. S tou pak měl syna, kterého se rozhodl pojmenovat po sobě, William Turner. My se ale přesuneme zpět k otci, který se s Jackem na perle vydal i na výpravu za Cortézovým pokladem. Třetí den po vyplutí ale vypukla spoura vedená prvním důstojníkem Hectorem Barbosou. Jestli se byl zastal Jacka nevíme, ale byl jediný z posádky, který se spoury neúčastnil. K jejímu zastavení nic také nepodnikl a na Barbosovu stranu se nikdy nepřidal, ale držel se pirátského zákoníku a zůstal tak s posádkou i při vysazení Jacka na opuštěném ostrově. Perla pak vyplula k Isla de Muerta, kde se legendární poklad skrýval. Část skupy zlatá 882 zlatých astéckých mincí si tak vzal i Bill a vydal se je s posádkou utrácet. S každou další utracenou mincí ale začínalo být pirátům víc a víc jasné, že kletba je opravdová a prokletá posádka tak zase začala všechno utracené sbírat. Vy se zase nebojte sebrat tlačítko like kliknutím na něj a taky vydržte až do konce videa, pokud chcete vyhrát hru LEGO Piráti z Karibiku, ve které se můžete setkat i s Billem nebo Barbosou. Všichni se tak snažili zbavit kletby, ale Štruple Bill si myslel, že si ji za své zacházení s Jackem zaslouží. Sám kdysi proti Barbosovi nevystoupil a svého činu litoval a tak se rozhodl celou posádku za porušení zákoníku potrestat tím, že jednu z mincí poslal svému synovi, Willovi Turnerovi. O tomto činu se ale dozvěděl Barbosa i celá posádka a naštvaní se tak rozhodli Billa potrestat. Štruple Billa tak přivázali za štruply neboli tkaničku ke kanónu a schodili ho z lodi. Bill tak dopadl až na mořské dno, kde umíral kvůli obrovskému tlaku moře, ale umřít doopravdy nemohl kvůli kletbě astéckého zlata. Byla tak čekala věčnost mezi světem živých a říší Davyho Jonese. Ukončit tento osud mohlo jenom zrušení astécké kletby posádkou. To se ale jako moc pravděpodobné nejevilo, protože Barbosa zjistil, že ke zlomení kletby je potřeba krev všech, kteří z truhly vzali byt jen jedinou minci. Šance na normální život prokletých pirátů se tak rozplynuly v mžiku před očima a plán Štruple Billa zdánlivě vyšel. Jmenuji se Bill Turner. Můj otec byl Štruple Bill Turner. V mých žilách koluje jeho krev. Posádce se ale podařilo zjistit, že použita může být i krev potomka a tak začali hledat dítě Štruple Billa, které mělo mít i poslední minci. Protože o něm nevěděli nic kromě toho, že by mělo mít astécké zlato, tak si ho původně spletli s Elizabeth Swanovou. Kletba ale byla nakonec přece jen zlomena a posádka se stala znovu smrtelnou díky Jacku Sparrowovi a Willu Turnerovi, kteří oba vrátili do truhly minci, kterou měli i se svou krví. V tento moment se tak mohlo zdát, že Will nepřímo zabil svého otce, protože se z něj na dně moře stal znovu smrtelník.
Nikdo z přítomných v jeskyni ale nevěděl, že štruple byl svým utrpením na dně oceánu přilákal Davyho Jonesa, který pro něj měl nabídku. Svůj osud mohl byl vyměnit za 100 let služby na Holanděnovi a uniknout tak nekonečnému mučení. Obchod byl přijal a stal se členem posádky bludného Holanděna. Díky tomu tak přežil zlomení astécké kletby, ale cena za to nebyla nijak příjemná. Přivázali mě k dělu a skončil jsem na mořském dně. Drtila mě tíha oceánu. Za dobu, kterou strávil byl na Holanděnovi, se jeho tělo začalo přizpůsobovat lodi a mořské fauně a flóře. Přeměnou neprošel štruple jen fyzicky, ale i mentálně. Po čase zapomněl, kdo vlastně je Barbossa, a začala se mu také rozvíjet demence. Byl zjistil, co se doopravdy stane členům posádky. Příkladem byl Wyvern, který se stal součástí lodi, protože už na ní dlouhou dobu strávil. Štruple ale na tom tak špatně nebyl a proto byl vyslán za Jackem, aby ho varoval o jeho dluhu. Uplynulo totiž 13 let od doby, kdy kapitán Sparrow uzavřel s Davym Jonesem dohodu a získal perlu. Dva piráti se setkali právě na Černé perle, kterou v té době vlastnil Jack. Bill se od Jacka dozvěděl, že jeho syn Will se stal pirátem, což ho nepotěšilo. Dobré zprávy neměl ale ani on, protože připomněl Jackovi jeho dluh. Kromě toho mu také pověděl příběh o tom, co se s ním stalo po vzpouře. Na závěr jejich setkání ještě předal Jackovi černou skvrnu a označil ho tak jako oběť Krakena. Na toho, kdo má černou skvrnu. Jack však nebyl jediný, kdo se s Billem setkal. O pár dní později se totiž truple dozvěděl, že je na Holanděnově i jeho syn William. V šoku z toho Bill pustil lano a na palubu tak spadl kanón. Za to byl viněn Will a jeho otec ho tak radši zbičoval, což byla mírnější varianta trestu, který určil David Jones. Po zbičování si konečně měli otec i syn šanci popovídat v podpalubí a Will se dozvěděl Billův příběh. Když se mu zmínil o své misi, tak se z lodi vynořil Wyvern, který jim pověděl o truhle mrtvého muže a také o tom, že Holanděn musí mít kapitána. Zanedlouho poté se Will připojil ke svému synovi, který se rozhodl si zahrát s Davym Jonesem lhářovi kostky. Will tak zjistil polohu klíče, ale Will se obětoval, prohrál a byl odsouzen k tomu strávit věčnost na bludném Holanděnovi. Oproti tomu byl Will volný a tak v noci ukradl Davymu Jonesovi klíč, otcovi slíbil, že ho vysvobodí a za jeho pomoci utekl z lodi. Když se o tom Jones ráno dozvěděl, tak se rozzuřil a jako trest donutil Billa se dívat na útok Krakena na loď Edinburghský obchodník, na které byl Will. Potřebuješ si trochu srovnat myšlenky v hlavě. Po útoku Jones zavřel Billa do cely, aby v ní zůstal sám se svými myšlenkami. Ve stejné cele byl i o pár měsíců později, a to v době, kdy moc nad lodí získal Cutler Beckett. Billova zdánlivá smrt způsobila to, že se proces spojování s lodí urychlil a Bill tak byl blízko zešílení a ve stavu, ve kterém byl Wyvern, když navštívil loď Will. Na Holanděna se ale dostala Elizabeth a když byla zavřena v cele, tak se Bill probudil, protože slyšel jméno svého syna. Doufal, že splní své slovo a zachrání ho, ale naděje se rozplynuly, když zjistil, že mluví s Elizabeth. Bill proto řekl, že by si ho jeho syn nikdy nevybral a spojil se s lodí zpět. Když se s ním ale Elizabeth pokusila promluvit znovu, tak si Bill z jejich předchozí konverzace nepamatoval vůbec nic. Znovu se pak probudil, když uslyšel, jak Elizabeth spolu s posádkou odchází z cely. Vydal se za nimi, ale kvůli demenci, kterou mu způsobil pobyt na Holanděnovi, nepochopil, že Norrington pomáhá posádce a Elizabeth. Viděl v něm jen zrádce, který pomáhá zajacům utéct, a proto probudil Jamesa Norringtona a díval se na to, jak umírá. Bill pokračoval ve službě na Holanděnovi a účastnil se i bitvy ve víru Calypso. V té se znova setkal se svým synem Williamem, kterého nepoznal, a pustil se s ním do souboje. Will ale bez větších problémů vyhrál, nechal otce živého a šel se dál účastnit boje s Davym Jonesem. V tomu ale Jones probodnul srdce a Will tak na lodi umíral. V tom samém okamžiku si také štruple byl uvědomil, kdo je, a začal s Davym Jonesem bojovat. Souboj moc dlouho netrval a Jones zvítězil, ale z výhry se nemohl dlouho radovat, protože Will za pomoci Jacka jeho srdce probodnul. V následujících chvílích vyšla na palubu celá posádka bludného Holanděna a Jack s Elizabeth a opičákem Jackem z lodi unikli. Štruple byl vzal dýku, kterou mu dal jeho syn, a s ní Willovi vyříznul srdce, které uložil do truhly mrtvého muže. Billův syn se tak stal novým kapitánem Holanděna a všichni z posádky získali zpět svou lidskou podobu. Holanděn tak po smrti svého starého kapitána překvapil Lorda Becketa a vydal se proti Endeavour spolu s Perlou. Lord Beckett tak byl poražen a Will se rozhodl dát svému otci svobodu. Ten s ním ale chtěl zůstat na lodi, a tak se Will ujal kormidla a vydali se spolu převážet mrtvé. I když se Will mohl vidět s Elizabeth jen jednou za 10 let, tak se jim narodil syn Henry, který byl Billův vnuk.
Když se ale Henry vydal za svým otcem na Holanděna, tak už truple na lodi nesloužil i přesto, že synovi slíbil, že s ním bude na lodi na věčnost. Proč byl odešel nebo co se s ním stalo, ale bohužel nevíme. Na rozdíl od toho je ale jisté, že jeden z vás vyhraje hru LEGO Piráti z Karibiku, ve které najdete i Billa Turnera. Co pro to musíte udělat? Stačí, když napíšete pod video jakýkoliv komentář, ve kterém bude slovo Bill. Nezapomeňte taky na odběr, aby vám už žádné další video nebo vyhlášení neuniklo.